Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Dneska jsme si s Láďou trošičku víc přispali, protože už bude poledne, ale teprve teď jsme se dokoupali ven z postele. Ale chtěla jsem vás takhle přivítat, dávám si tady svůj první půl litr vody samozřejmě. A chtěla jsem vás přivítat u nového videa, co jsem dnes jedla. Teďka za chvílku půjdu dělat snídani, jenom co si tady napiju. A Vláďa zatím dělá myčku, takže jestli slyšíte nějaké zvuky tady teď, tak to je jak utírá nádobí, vytahuje z myčky, takže se nedivte. A co jsem chtěla říct, teďka půjdu udělat snídani a poslední asi 3 dny jsem si zase oblíbila trošičku na jiný způsob vločky, takže vám ukážu, jak je dělám. A opravdu v komentářích se mě občas ptáte, jak to dělám, že vlastně nemám nutkání nějak mlsat nebo dávat si něco sladkého. A pro mě je to opravdu tím, že si dávám ty vločky každý den na snídani a často i na večeři. A mě tak chutnají prostě, že já je mám jako desert, já je opravdu mám jako nějaký moučník. Teďka aktuálně uvidíte, dělám je s vajíčkem, s mlékem, potom do nich dám i mražené ovoce, nějakou lesní směs a chutná to opravdu jak nějaká třeba, nechci říct bublanina, ale opravdu nějaký takový desert a je to hrozně moc dobré nahoru, potom ještě dám tvaroh, no však to uvidíte teďka všechno, takže opravdu si to užívám a je to naprosto výborné a mě to právě supluje ten desert, protože je to sladké a jak říkám, chuťově za mě úplně topka, takže nemám vůbec potřebu dávat si potom ještě něco třeba méně zdravého nebo prostě něco jiného. Já mám ty svoje chuťové pohárky maximálně uspokojené i tady s touhle relativně zdravou a prostě výbornou snídaní. Tak vločky už se mi chystají v mikrovlnce a potom, až se uvaří nebo upečou, tak nahoru nám ještě rozdělím tady tenhle jeden celý tvaroh. A právě tady tyhle ty pevnější tvarohy jsme teď poslední dobou začali kupovat. Já jsem se dívala na živiny a právě tady v tomhle tom je 17 gramů bílkovin na 100 gramů, zatímco v té klasické vaničce tvaroh, jak je normálně prostě ve vaničce, tak ten má jenom 10 gramů, což znamená, že tohle má o 7 gramů na 100 gramů víc bílkovin, což se mi zdá úplně super. A co se týče kalorií, tak tam není až zas takový rozdíl, tady je tuším 95 a v tamtom jestli je 87, tak nějak, takže skoro stejně, ale myslím si, že ty bílkoviny se určitě hodí. Dneska budu zase lehce experimentovat, protože mám tady opět dýni. Tentokrát jsme ulovili špagetovou dýni za 8 korun za kilo v obchodě, takže samozřejmě logicky jsme ji vzali, ale nikdy jsme ji ještě neměli, budu ji dělat poprvé. Vím, že jak už název napovídá, tak by se z ní daly udělat nějaké zdravé špagety,
ale já na to nemám asi dobrou škrabku, takže zkusím ji rozpůlit, uvidím, co bude uvnitř. A asi bych ji zkusila normálně upéct v troubě a dát ji spolu s bramborama jako přílohu. Mám tam ještě krutí maso, takže opět i minulý týden vlastně bylo krutí, ale ono bylo teď v akci v Kauflandu, takže jsme si ho koupili víc, takže ho tam mám znovu. A takže ho logicky udělám. A teda zkusila bych to dát jako přílohu normálně s bramborama a k tomu ještě zeleninku, tak na klasický náš způsob. Takže jsem zvědavá, jak to dopadne, držte mi palce. Vůbec nevím, co se skrývá uvnitř, jak je to tvrdé. Zas nevím, jestli loupat, neloupat. Zkusím to asi oloupat, anebo možná to rozpulím a nějak nakrojím a zkusila bych to dát upéct po těch půlkách. No, uvidíme. Jdu se do toho podívat, jak to vypadá. Tak jaké to je pokus, hokus? Na mě přijde, že dýně je sladká v tomhle jídle. Jako. Ale já jsem ji solila, no. Solila a papriku jsem tam dávala. Ze sladkého tam není nic. Takže nic moc. Za mě nic, jako nic moc. A sníš to? Jo, tak sním. Tak aspoň, že tak. Tak já to jdu taky vyzkoušet. Mně to přijde trošku jako zelí. Jo. I v puse takové, že to tak kroupí jako zelí. Možná trošičku sladší to je, ale není to nějak extra. Já bych dala tak 6 z 10, jako není to žádná hitparáda, ale s ní se to dá. A maso? Jo, maso dobré. Vláďa říkal, že to krutí mu chutná ještě víc než kuřecí, takže jsem v šoku.
Mám tady ještě druhou půlku té upečené dýně, to jsem takticky nesolila, nebo trošičku solila, ale nedávala jsem do ní tu mletou papriku. A zkusím jí stejně jako minule to dýni udělat na sladko. Uvidím, jak se to povede, nemám žádný recept, budu nějak experimentovat, hodím tam všechny ty suroviny jako vždycky a nějak to dopadne jako vždycky. A zkusím udělat teda půlku toho těstíčka bez kaka, protože Vláďa, jak víte, tak nemá rád kakao. A půlku zkusím si tam dát i kakao, abych teda mohla ochutnat obě verze a viděla, která je i pro mě lepší. Takže držte palce, snad z toho něco bude, snad se to bude dát jíst. Jak jste mohli vidět, tak nakonec jsem tam ani to kakao nedávala, nechala jsem to celé skořicové, i tak mi to určitě bude chutnat, teda doufám, že to bude k jídlu, ale myslím si, že jo, dávala jsem tam všechny ty suroviny jako vždycky, což znamená vločky, rozmleté, protein, oříšky, rozinky, mražené ovoce, vajíčka a kotyč jsem tam ještě do toho dala a salamel. A to je vlastně všechno, takže taková klasická směs a prostě upeču to. Rozhodla jsem se, že to dám do muffinkové formy, takže to, co se vešlo, jsem dala do těch muffinků a zbytek jsem potom nalila do fritézy a zkusím to upéct i v ní, takže potom můžu porovnat, jak to chutná z trouby a jak to chutná z fritézy. To jdu ochutnat, jsem zvědavá. Ukrojila jsem si kousek z té fritézy a pak jsem si vzala jeden muffinek. Tak uvidíme. I jako minule, dýni tam absolutně necítím. Je to úplně takové jemňoučké, jako bych jedla nějaké nadýchané palačinky nebo něco. To je výborný. 9 z 10. Maximálně můžu doporučit koupit si to mražené ovoce, tu lesní směs. Ať to dám do čehokoliv, tak to chutná úplně famózně. Teď ten muffinek. Já točím. Já taky ho to nemůžu. Tak to máš smůlu. Zdá se mi to hodně podobné. Tady tím, jak je větší jakoby ta plocha toho těsta, tak mi to přijde trošku víc ještě měkké. Skoro jakoby to bylo nedodělané, ale měla jsem to tam dost dlouho. Jak vidíte zvenku, už to je krásně zlatavé, takže myslím si, že to udělané je. Vlastně vevnitř byly akorát ty vajíčka, co se museli upéct, jinak všechny z ingredience se dají jíst i po syrovu. Ale chutná to fakt hrozně dobře. Taky 9 z 10. Úplně super. Potom dám ještě i Vláďovi, až to trochu vychladne.
On se vždycky naštve, když mu dám něco horkého, on se spálí, takže chvíli počkáme a udělávám taky hodnocení, ale za mě teda možná povedenější než minule ty brownies. Jak jsem říkala, tak tady jsem nedávala to kakao kvůli Vláďovi, ale i s tou skořicí to chutná hodně dobře a ten cottage sýr taky tomu dodává zase úplně jiný rozměr, takže povedlo se pokus další a můžu vám to jedině doporučit, tento recept. Chvíle na pěti. Tak jo, do toho ochutnat. Z fritézy. Cítíš tam dýni? Já nevím, jak chutná pořádně dýně, takže nevím, co tam cítím, ale je to dobrý. Je to fakt úplně měkký, tyjo. To jsem nečekal. Ty čekal, já jsem čekal, suché, že to bude úplně vysušený, takže je super, to mi hodně chutná. A tohle je co? Tohle je z trouby. To stejné těsto, ale v troubě upečené. Tam to předtím mi chutnalo ještě víc asi, ale taky dobrý. Mně to přišlo hodně podobné, akorát tady tím, jak je větší to těsto, tak je to takové měkčí ještě trošku. Oba je dobrá, ale. Paráda. Ahoj, už tu máme další den, tak se s vámi jdu pro toto video rozloučit. Včera, jak jsem vám ukazovala ty muffinky, co jsem dělala z té dýně, tak opravdu byly výborné, chutnaly nám hrozně moc oběma. Kromě toho jednoho, který jste viděli, tak jsem si dala ještě, tuším, další tři, takže jsem jich měla opravdu hodně a zbytek potom jsme si rozdělili, nebo Vláďa si vzala ještě večer a já jsem zbytek dojedla na snídani, asi další tři. Takže se to všechno snědlo a opravdu i další den to bylo úplně měkoučké a chutěvě výborné. Vůbec jsem tam tu dýni necítila. Přišlo mi to jako opravdu nějaký dezert, nějaká buchta, takže velká spokojenost, povedlo se to úplně maximálně. A akorát teda musím říct, že jak jsem si večer dala ty tři, ještě potom jednom, takže jsem měla vlastně čtyři, což už je docela dost, třetinka plechu, tak potom už jsem cítila teda, že jsem hodně najezená, už jsem si samozřejmě nic dalšího nedávala a i tak jsem šla spát hodně pozdě, třeba ještě dalších, já nevím, 7 hodin po tom, co jsem si to dala a pořád jsem cítila, že ještě vůbec nemám hlad, že jsem pořád hodně najezená, takže opravdu jsem to možná trošičku přepískla včera, ale tak co už, dneska se zase snažím dávat si pozor na tu velikost porcí a zbytečně se nějak nepřijídat, abych to tak nějak vyvážila, prostě každý den nemůže být dokonalý, ale co se týče chuti, tak jsem maximálně spokojená s tím, jak včerejšek dopadl. Tak moc doufám, že jsem vám třeba předala zase nějakou další inspiraci, že vyzkoušíte něco nového. A příště se uvidíme zase u dalšího videa v pondělí. Moc doufám, že to dnešní se vám líbilo a budu moc ráda za palce nahoru i komentáře, které mi tady necháte. Zatím ahoj!